Krásný den, náš svět se právě roztáčí. Jsem ráda, že jste tu zase s námi. Počasí je jako na houpačce, tak vás vezmeme někam do tepla a bude to pořádná divočina. Tak hurá do světa. Je jí 30 a na Reunionu si ji hýčkají jako celebritu. A to tady byla naposledy před 4 lety. Je totiž jednou z posledních karet na ostrově, které jsou schopné reprodukce. Aby v dubnu mohli vyjet do ulic, museli kvůli nim v Japonsku schválit nový zákon o silničním provozu. Doručovací roboti vám dovezou léky nebo prodají občerstvení. Lvy, hyeny, gepardi. Šelmy, kterým je ve volné přírodě radno se vyhnout, si v záchranné stanici nedaleko Pretorie můžete s klidem pohladit. Jako naše kolegyně. Skočit si pro mléko, které zrovna došlo, nebo něco malého k večeři. Pro obyvatele velkých měst samozřejmost. Když ale žijete na venkově, kde žádný obchod není, protože se zkrátka jeho provoz nevyplatí, nastává problém. Jedna dánská vesnička ale řešení našla. K divokým africkým zvířatům se nejblíže dostanete na safari nebo v nějaké záchranné stanici. Jednu takovou, nedaleko jihoafrické Pretorie, navštívila také naše kolegyně Kristina Martinková. Zblízka si tady prohlédla majestátní lvy, pozorovala rozdováděné hyeny a dokonce si tu pohladila geparda. A přežila to. Sami si míchají maltu, nosí cihly a pytle s pískem a cementem, ohýbají ocelové pruty a jsou na to patřičně hrdé. Skupina zhruba 60 žen si ve venezuelském Caracasu staví svůj vlastní činžák, vysněný domov. Je to pravda trošku znouzecnost, ale nikdo jiný to za ně neudělá. Sběr mořských plodů je někdy pořádně špinavá práce. Zvlášť, když je nelovíte z vody, ale musíte je dolovat ze země. Jako nikaragujské ženy, které takto sbírají návky, oblíbenou místní pochoutku. Mušle se totiž skrývají v bahně, v hustých mangrovových porostech. Domů se pak sběračky vrací zablácené od hlavy až k patě. Myslím, že někdy neuškodí se trochu umazat, zvlášť, když je to pro dobrou věc. A čistota se, myslím, trochu přeceňuje. Těšíme se na vás zase za týden. Zase vyrazíme do světa.